Ahoj, tady Ondra z Two4U. Pojďme se společně vrátit ke 13. učitelskému summitu, který se konal v sobotu 20. dubna 2024. I tentokrát to bylo přátelské setkání učitelů, kteří chtějí smysluplně využívat moderní technologie ve výuce a získat inspiraci pro svou práci s dětmi ve škole. Program je vždy připraven jak pro úplné nováčky, kteří se teprve seznamují s Apple zařízeními, tak zároveň i pro ty, kteří iPady a Apple počítače používají každý den. Letos mezi hlavní témata patřilo mimo jiné zapojení umělé inteligence do výuky. Petr Mára, dlouholetý podporovatel Two4U, představil například možnosti a výhody propojení iPhone, iPad, MacBook a iCloud. Při hodině plné inspirace lektoři ukázali příklady do dobré praxe ze škol a způsoby, jak iPady a Apple počítače používat. Nicméně všichni přednášející během celého dne předali krásné zkušenosti s tím, jak jim digitální technologie pomáhají a přinášejí mnoho radosti do výuky učitelům i žákům. Honza Jílek, který se za Two4U o školy stará, představil připravované projekty, včetně oblíbeného projektu iPad pro učitele, MacBook Air pro učitele, projektu Nápadník, možnosti školení, webinářů a zápůjček a především webu učíme.digital, kde najdete veškeré aktivity Two4U pro školy. Učitelé si mohli na summitu při odpoledních workshopech sami vyzkoušet používání iPadů a MacBooků při výuce, včetně začátku s iPadem ve škole, využití umělé inteligence a propojení iPadů s různým příslušenstvím pro výuku fyziky, matematiky či chemie. Bylo toho však mnohem víc. Děkujeme všem účastníkům, řečníkům i organizátorům. Těšíme se na shledanou příští rok, ne-li dřív. A nezapomeňte sledovat naše sociální sítě, zaregistrovat se pro odběr novinek a především sledovat web učíme.digital. Tak ahoj!